ani Matěj už nám nepokračuje dál. Honza. Dobře, my máme dobrý okolně. Bez problémů. Dominik. Výborně. A Tereska jako poslední v této výšce. Ten rok nástavce začíná. Asi jo. Ne, rozběh, vidně Tereska. Neboj se, neboj se. Hlavou do kterou. A ty večko budou 8-3. Neboj. Pak už to jde rychle. Nevadí, určitě si taky zaslouží váš potlesk, Tereska. A teď budeme zvedat o 5 cm, takže bychom se měli dostat na 105 cm. Protože teď už to půjde, stejně to půjde rychle. Toto kolo nám opět začíná Nikolas. Ta výška překonána. Honza. To nečeká Dominik. Naprosto v pořádku. A Dominik, už máme jenom 3 soutěžící. Taky úplně v pořádku. To by tam byl nějaká ty kobyly, ty vole. Dobrý okoně máme, dobrý okoně. Laura nic moc, ale Dominik. Takže nejezdila. No vůbec, takže jako vůbec, to je dobrý. Ale letos nemám od velkou konkurenci. Výška 110 cm, jestli kdyby to byl ten kolokant, to by byla ano, je to tak, jo, to tak by a máme 3 soutěžící, takže zase začíná Nikolas. Ne, ale druhý kolokant by to nebyl. A to, on to tak skáče, dobře. To už bylo vidět minulé, kdy to Nikolas už nám tuto výšku nepřekonal. Pokračujeme. Dominik už se Honza. Výborně, určitě zatleskáme jako Dominik Honzovi a poslední tedy Dominik. Jsem v klidu. Jo, pak to má, pak se předvádí, pak to je tak už nám zůstaly pouze dva soutěžící. A to jsou tedy Honza a Dominik. A výšku máme 115 cm, 115 cm a Honza může skákat jako první. Pořád, 115 cm překonáno. A jak nám to odpoví Dominik? Rezervou překonána výška 115 cm. Ten už to nedá, teďka to je první. Tak předpokládám, že máme výšku 120 cm a první soutěžící Honza může skákat. Určitě ho doprovodíme potleskem. Nevadí, zatleskáme Honzovi za jeho úžasný výkon.